Rožnovská radnice chce umožnit rodičům, aby mohli do školky přihlásit i dvouleté děti. V současné době úředníci zjišťují, jestli bude o tuto službu zájem. Cílem je zaměstnanost právě u těchto rodičů, ale i u rodičů, kteří mají třeba příslib zaměstnání a mají tyto dvouleté děti, anebo pokud dostaneme potvrzení od úřadu práce, že aktivně hledají zaměstnání, tak samozřejmě, aby jsme jim umožnili trochu lépe situaci, tak by mohli taky samozřejmě být tady v této třídě. Zřízena by zatím měla být jedna třída pro děti od 2 do 3 let. Uvažuje se o mateřské škole na ulici 1. máje 1153. Bude potřeba přizpůsobit její prostory, výukový program i vybavení. Kromě pedagogických pracovníků, kteří budou na té mateřské škole, tak jako v každé třídě, tam bude působit ještě chůva, která bude především určena na to, aby pečovala o ty děti, to znamená nějaká ta sebeobsluha, bezpečnost práce a individuálně se věnovala těmto dětem. Jedna chůva by takto měla mít na starosti 4 malé svěřence. Radnice už chystá na webových stránkách města dotazník. V tom se bude ptát, jestli mají rodiče o přihlášení 2letých dětí do mateřské školy zájem. V případě, že o školku pro nejmenší budou rodiče stát, město je připraveno počet tříd rozšířit. Novela školského zákona navíc nařizuje, že od roku 2020 budou muset mít mateřské školky místa i pro všechny 2leté děti.